PI International uvádí. A přirávka na sebe nenechala dlouho čekat. Útočník domácích je dnes k nezastavení. Přirávka a gól! To mě poser. Vědět, že jedem na bar micva, vzal bych si jarmulku, abych tu zapad. Blbé, Tottenham je na sever. Zabloudil jsi? A nebo seš prostě debil? Pořád stejný komik, Dané. To major, ten se nezakecal, pamatuješ? Šel totiž rovnou k věci. Taky nebyl tak těsně vyplašený. Jasně, major byl rváč, ne blbej žvanil. Co to je? Co to mele? Co říkal? Myslíš? Jo, Páni, já zas myslím, že byste odsaď měli jet do hajzla. Ty jsi pěkně drsnej, Než přijdete k úrazu. Na to nemáš. Drž hubu, kretére! no jo, třeba si na to rádi počkáme. Mně se zdá, že nejste zrovna moc drsná parta, co? Spíš parta capartu. Vidíš? Ty prostě musíš urážet. Když o to tak stojíte, dobře, máte to mít. Tak co tak dělej, pojď mi to ukázat, pojď mi zráči, ukaž se. Co ty? No jasně, tak pojď, rozdáme si to. Chceš ještě náš šup, co? Tak jdeme. Ale prosím tě, Luise nepotřebuješ. Dobře, nabízím ti za něj Kishona a Medoxe. Je mi to jedno, neproděláš, buď klidnej. Kishon se totiž v téhle sezóně vrátil ke svýmu trenérovi Perlssonovi. Nebudou k zastavení, dokáže ho motivovat. To víme oba. Mám pravdu? Největší comeback roku, moc se na to těším. Takových hráčů opravdu není moc. Možná se... Jo, já ti ještě zavolám, něco tady teď mám. Bucknere. Myslím, že 10 táců je slušná cena. Já o ničem nevěděl, Jeremy. Poslyš, vím, že tě ukřivdili. Ale jde o pověst mojí rodiny, chápeš? No jo, Van Holden vyloučen z Harvardu. To nepůjde. Pochop to, prosím tě, Mete. Bucknere. Měj rozum. Poslyš, táta zase vyhraje volby a já se o tebe po škole postarám. Díky, brácho. Zachránil jsi mi prdel. Tady Karl Buckner. Momentálně jsem služebně v Kábulu. Jestli je vaše zpráva naléhavá, můžete mi zanechat vzkaz v redakci Timesu.
Ozvu se vám hned, jakmile to bude možné. Děkuji vám. Hooligans. Let do Paříže číslo 312 bude mít 5 minut zpoždění. Opakuji, let číslo 312. Jmenuji se Matt Buckner. Na jaře mě vyloučili z Harvardu 2 měsíce před koncem studia. Ale to, co jsem se měl naučit, by mi nedala žádná škola. Smrt v pařížském tunelu, média v éře paparazzi. Je to vynikající práce, promluvme si o vaší budoucnosti. Konečná stanice. Prosím, vystupte. Konečná stanice. Prosím, vystupte. Kudy se dostanu na Harvard? To musíte jít tudy. Je to kousek. Díky. Jděte tu. Mete! Ahoj, páni! No teda. Moc ráda tě vidím. Já tebe. Co se stalo? Útočili tu teroristi? Kde pak? Fotbalové šílenství. Včera tady hrál Tottenham. Ty snad sleduješ kopanou. Tohle slovo je tady vážně tabu. A pro koho? Pro britské imperium. Strýčku, Mete to jeben. Věřil bys tomu? Ahoj, ty prtě. Je roztomilé. Jo. Jsem ráda, že tě vidím. Ale co tady děláš? Pořád tomu moc nerozumím. Proč by tě vyhazovali, kdybys vůbec nic neudělal? Můj spolubydlící jel v koksu. Asi ho někdo prásknul, takže nám pak prohledali pokoj. Drogy se našly v mojí skříni. Řekl bych, že si je tam schovával celou tu dobu. Vážně? Jo, vážně. Protože jestli bereš drogy, tak mně to říct můžeš. Já nic neberu. Popřel jsi to a oni tě nevěřili. Mete, řekl jsi jim to, že? Jenže ty nevíš, o koho šlo. Byl to Van Holden. Neměl bych žádnou šanci. Co na to, táta? Tady je Karl Buckner. No, hlásím se z pobřeží Slonoviny pro příštích 50 let. Tentokrát je to Kábul. To je jedno. A teď vážně, co ti na to řekl? Nemohl jsem. On to neví? Páni, i když možná si udělal jedinou správnou věc. Myslíš? Protože až zjistí, že jeho malýho chlapečka vylili z Harvardu, skočí šipku do vypuštěného bazénu. Tak dík. Steve je tady. Ahoj. Ahoj. Mám pro tebe překvapení. Miláčku, máme návštěvu.
To je on. Můj mladší brácha Matt. Ahoj, těší mě. Ahoj, rád tě konečně poznávám. I já tebe. Tak co, výprava za velkou louži, ano? Jo. Kdo to tu je? Nazdar. Pojď sem. Stýskalo se mi. Jo. Moc se mi stýskalo, ty můj Benísku. Dáš si trochu čaje? Jo a rád. Čaj, jo? Nech si to. Docela pěkný kluk, že jo? To rozhodně. Poslyš, jsem rád, že jsi tady, ale mám na dnešní večer už jiný plány. Romantika s překvapením. Zajistil jsem hlídání a 2 lístky na Chicago. Nebude ti to vadit. Jo, promiň. Kdo pak to je, viď? Budeme se spolu podívat? Co tu děláš? Nazdárek. Čau, bráško. Bože, Shannon, ty máš ale pecku. Moc vtipný, Pete. Mette, to je Pete, Steveův bratr. Pete, můj bratr Matt. Ahoj. Zdravím tě. Nápodobně. Zdár, Bene. Za West Ham hlavu dám, za West Ham hlavu dám. Jsem si jistý, že jsem si Tak, jistý. Stačí. Měl by jít do postýlky, jdeme. No jasně. Dobrou noc, Bene. To se ti povedlo. Co? Ty se nechystáš na zápas? Technicky vzato, jo. Ale včera jsme s klukama trochu zachlastali. Kapánek se to protáhlo a pak jsem... Nech mě hádat, ztratil si peněženku. A taky klíče. Venku čeká taxík. Špica brácha, co? Tak... Jak se má můj bratránek z kolonií? Fajn, díky. Fajn, díky. Dej mi aspoň 100, brácho. Trhni si, kurva, neblbni. Dones to pivo. Dones to pivo, dones to pivo, dones to pivo. Buď sticha, sklapni. Uděláme to takhle. Dostaneš svoji 100, když vezmeš na zápas Meta. Cože? To si snad děláš prdel. Nemůžu přece tahat amíka na fotbal. Ale můžeš. A budeš se taky chovat slušně, jasný. Mazej. Tak padáme. Díky, Mete. Máš to u mě. Počkej. Poslouchej mě. Jemu ty prachy nedávej. Ano, ani náhodou. To je na pivo pro kluky. Jasně. Fajn. Mette, kam jdeš? Jenom na kopanou s Pítem. Vždyť jsi sotva přijel. Já vím. Ještě se uvidíme. Jo, dobře se bav. Dělej. Mějte se. Nelíbí se mi, že jde s Pítem a jeho klukama na fotbal. Je dospělej, on si poradí, neboj. Z který ruky? No tak. Spraví? Vyhrála si hlavní cenu? A? Ano. Jak moc mě miluješ? Hodně. To nestačí. Tak moment. Nic ve zlým. Ale na zápas se mnou nepůjdeš, je to jasný. Mám takovej návrh. Dáš mi půlku prachu, já půjdu na fotbal a ty omrkneš, kam chodil Churchill dělat Toma. Nebo co to vy, amíci, ve staré Anglii děláte. Toma? Tom. Řepka jako hnědka. Londýnský slang. Třeba fazole a hrachy jako prachy. Pozor, použiju ve větě. Naval kurva ty fazole. Slíbil jsem to Steveovi. Jenže Steve tady není, všim jsi? Já jo. Jestli myslíš, že tě vezmu na zápas, chčiješ proti větru. Žádný peníze ti nedám. Jenže ty vlastně ani nemáš na vybranou. Začínáš mě pomalu srát. Naval moji půlku. Poldové! Připadáš si jako debil a máš pravdu. Tak dělej, no. Zatancuj mi, amíku. To máš za to, že se pereš jako ženská. Ještě jednou a zmlátím tě, až se posereš. Jo, udělám to, má, je mi to jasný. Jo, tak polez. Teda, práce asi moc neumíš. Práce? Tohle byla moje první rvačka.
Tomu říkáš rvačka. Tak jo, vezmu tě sebou. Něco se přiučíš. Okopaný? Ne, příteli, ne okopaný. Jo a přestaň už, kurva, říkat kopaná. Tak dělej. Co to vykládáš? Baseball není pro ženský. Nadhazovač Red Sox hází míček rychlostí 90 mil v hodině. A má bejt? Takže si umí o to rychleji vyhonit péro. Nech toho. Mysli trochu. Je to možný. Já vás, Amerikány, nechápu. Spackáte další válku a my vás musíme už zase zachraňovat. Vy nás zachraňujete? Jo. A pak ještě zabijete půlku našich chlapů vlastní palbou. Tomu se říká nedopatření. Skurvený nedopatření. Tak, nazdar. Čau, Pete. Hele, teď jdeme do mýho podniku, rozumíš tomu? Takže drž zobák a bude to možná v pohodě. Horší než amíci jsou podle nás už jenom poldové a novináři. Co máte proti novinářům? Jak to říct stručně? Je to prolhaná banda sráčů, pro senzaci napíšou cokoliv. Jdem, tvýho tátu tím nemyslím. Ten může být výjimka. Ale stejně, tátovo zaměstnání si před klukama radši nech pro sebe. A ještě něco. Co se tady upeče, to se tady i sní. Ne, aby si s předstívem náhodou pouštěl hubu na špacír. Věci kolem fotbalu zůstávají mezi náma. Jo, jasně. Pojďme se bavit. Dneska je fotbal. Zdravím, Pete. Nazdar, Jak je? Jo, v pohodě. Chlapi, tohle je Matt, brácha Shannon. Ned, Těší mě. Dave, Nazdar, já jsem Dave. Špína, Čau, chlape. Těší mě. Ike a ten okudlanej, to je Keith. Čau. Ahoj, Kýte. Dojdu pro pití. Jo, jdi pro pití. Takže platit budu já. Jako vždycky. Jako vždycky, už mě to vážně ani nesere. Už bys mohl být zvyklý, ne? Kde je Magor? Na hajzlu už 4 hodiny, asi sněd nějaký zkaždený ruby, je úplně hotový. Hele, moc se nechytá. Ruby Mary znamená curry, to je cockney, londýnský slang. Slang, jo, jako fazole a hranice Jo, jako prach. Jako žich a bunda jako kunda. Proč jsi zas tak nechutnej, Nebuď tak proboha? citlivý. Nebo fekál septik. Je tady, vole. Čau, chlape. Vyser se na to, jo? To je Matt, brácha Shannon. Čau. Podívejte se na něj, to je klasika. Počkej, on patří do rodiny. A bože, tak to je hustý. Magor je trochu kunda, ale je to stoletý kámoš. Čím dál větší. Jako náš brach. Vete, pomohl bys mi s tím? Jasně. Počkej ještě a vezmi nějaký voříšky. Jo. Díky, kam. Přestaň s tím. Teda, Pete, co se o něj kurva staráš? Dneska máme přece akci. Sklidni se, jo? Nebude nám vadit. Tak buď sakra v pohodě. Co? Budeme za pěkný kretény. Když bude náš velký šéf dělat chůvu nějakému amíkovi, to si děláš kozy. S ním tam prostě nejdu. No, na tom něco je. To nechte radši na mě. Je to jasný? Tady náš amík je moc skromnej na to, aby vám řekl, že je u nich ve státech dvojnásobným držitelem černýho pásku v karate. Keci, takovej pecek? Ne. Posloužil jako předloha k filmu Karate Kid. To je pičovina. Jo, Vážně. to víš, že jo? Jo. Blbost. Blbost. Cože, a proč? Seš tu 5 minut a už tam kurva kecáš. Řekl jsem jí, že ne. Teď já tam taky byl. No celé, napiš se hajzlem. Počkej, dej mi ještě. Liberali, nuc! Ano, přidej! Tak a teď už je náš. Tak jdeme. Kladiváři! To jsme my! My se bijeme, jenom za SVM! Kladiváři, to jsme my! Kladiváři! Tak to jsme my!
pojď sem. Řekni mi to s tím Karate Kidem, to byl kec, že jo? Přiznej to, je to blbost, co? Ale hovno, je to svatá pravda, vole. Jak se jmenoval tvůj trenér? Ten šikmovočka, jak se jmenoval? Pamatuješ ten malej? Ale hovno byl ve všech dílech, jak se jmenoval? Vzpomeň si, jak se kurva jmenoval tvůj mistr, vole, to si snad pamatuješ? Já bych taky nevěděl. Vítězství je něco jiného, ty jsi starý a vyklastaný. Vítězství netrefíš ani domů. To mi nevykládej, že už nevíš, jak se jmenoval, takový věci se nezapomínají. Byl to přece tvůj učitel. Jo, jenom si musím Musel si s tím strávit spoustu času. Počkej, už vím, Miyogi. Miyogi, to je on. Jo. Mistr Miyogi. Ano, Miyogi, mistr Miyogi. Ten taky existoval. Ten taky existoval. Ten taky opravdu existoval. Vlastně. Neuvěřitelný, to mě nenapadlo. Dostal za to prachy. To je snad jasný, co to tady zasmele. Jen si to představ, že ne? Počkej, ale představ si takovou situaci. Někdo použije tvůj příběh a natočí podle něj. Prosím to tě, se může proč klidně bys to stát. dělal? Dnešní svět je děsně zkažený. Dějou se i horší věci. Na zdraví, pana Miyogi! Tohle je naše hymna. To je naše hymna. Tam pak rekví si umíraj. Štěstí to se skrývá. Nikdo ho neviděl. Tak zář foukám. Bublin spousta kolem mě. United! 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 Pojďte dělat bordel! Pojďte dělat bordel! Na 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 na! Na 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 na! Pojďte dělat bordel! Pojďte dělat bordel! Na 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 na! Na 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 na! Pojďte dělat bordel! Patříš do rodiny, jo? Pít tě možná šanuje jako malýho bratříčka Shannon, ale aby bylo jasno, my nemáme rádi cizáky. Chápeš? Tohle chlape vyhraje. Zdravíčko. Víte, já už půjdu domů. Jo, není to je mi moc domluvený, dobře. sejdem se tam. Zatím. Ale buď tam No přesně, hovno, ty snad vole, neprošvineš zápas. Chceš snad poznat pořádnou kopanou, ne? Dobrý, sejdeme se u Bčka jako vždycky. Já Budeme zás na- do bublin foukám. Za 10 minut jsme na místě. Bublin spousta kolem mě. Až k oblakům, až do mraků, tam pak jak mísy umíraj. Štěstí to se skrývá, nikdo ho neviděl, tak zás do bublin foukám, bublin spousta kolem mě. United! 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 Mrkni na to. Jsme nejprofízlovanější země na světě. Hlavu dolů. Vítáme vás na dnešním zápase. Prosíme o zachování všech bezpečnostních předpisů. Ty jo. Paráda, co? Jděte do hajzlu! United!
hustý, je dobrý. Tak se ukážte zrům. Jasně, Magore, vidím to! To ti vole, co Počkejte, až vypíšeme. Tady je! Dobrá práce, seš fakt frajer. Špičková! No jo, musel jsem tě zastoupit. Klídek, ještě to neskončilo. Slyšel jsem, že na nás něco chystají. Jo, a co? Zatím nevím. Houfujou se v metru. Nebude to asi nic organizovaného, vypukne to někde na East Havu. Tak jdem. Hele, co tady tak stojíme, to nechápu. Moje řeč, na ně. Pohněte! Já asi vyrazím domů. Jo, víš, kam máš jet? Kde vystoupit? London Station. Jo, a dávej si bach. V metru asi bude konkurence. Dobrý, to zvládnu. Fajn. Nechceš mu dát ty skurvený plíny? Oči na šťopkách a kdyby něco, tak se hned zdekuj. Jasně. Nestrať se. Jdeme. Já nestojím o problémy. To mě poser, Amík. Co dělá Amík v GSE? GSE, co je to GSE? Já jsem obyčejný turista. No tak v tom případě potřebuješ nějaký schurvený suvenír. Víš, co je to Chelsea úsměv? Nechte mě. Bereš American Express? Major svýho času podobných úsměvů rozdal pěknou řádku. Tenkrát GSE nezapomínali na svý kamarádičky. Na kamarády nezapomínáme ani teď. Zdrá, za ním, holem! Padáme za ním. Skočím pro dodávku! Za ním, za zmrdem! Kam zmizel? Přece se nevypařil, kde je? Začínám na to být fakt starý. Pivko by bodlo. Tomu to trvalo. To byl fofr. Jezdíš jenom na jedničku? Ser si. Hněte se, bylo by to finance. Zpátky do knajpy. Kdo dneska platí? Řekl bych, že ty. Se na vás můžu vysrat. Dal bych si to dělej, pivo. Poťuša. Dělej. No jo. Jděte do hajzlu! Hele, to byl ten zmrt. Chyťte ho! Tak se ukažte! My jsme tady, vy mamrdi! Tak pojď sem! Pojď, zdráme! Co? Je jich nejmíň 20. Pamatuj si, s náma se nezdrhá. Pevně stojíš a bojuješ. Ale já to neumím. Představ si svýho nepřítele. Pojďte, mavrdi! Pojďte! Hejti! Postav se ty píčo, muzeracká! Pěkný. Dobrý, ne? Tomu říkám výsledek. Ty seš naprostej šílenec, Mete. Slušný výkon. Každý Slušný druhý by kluci. asi zdrhnul a posral by se. Klobouk dolů. Dobrý. Kdo to byl? Kdo? Ten, koho jsi představoval. No, dobrý.
Jeremy Van Poserahon. Byl jsi fakt dobrý chlape, ale už dost pochlebování. Povíme si to na rovinu. Ta jeho první rána. Jo. Trochu jako ženská. Co? Jak No, malinko, jo, malinko. Byl si řádej, skurva Padáme, nebo nás seberou. Márek, musíme vypadnout. Jdeme. Vidím to na panáka. Bych si to podíval. Dal i docela rád. Vstávej, buzno. Jak ti je? Bolí mě celé tělo. Anglická snídaně, 2 aspiríny. A budeš jako novej. Tady máš. Já mířím na hajzel. Zasraný žurnálové, mrkni se. West Ham zaválí 3-0 a píše se jenom o té naší strkanici. Skurvený pisáci. A co je to? Hromada novinářských sraček. Ne, já myslím GSE. Ne tak nahlas. Počkej, vy jste něco jako politický hnutí? Ne, vole. Jsme firma. To ve státech nemáte, co? Ne. No, v Evropě má každý manšaft svou firmu. Některý 2. Vy amici jste fakt ignoranti. Vidíte jenom ty bitky v Telině. Pojď. Pojď. Tady jsou ty klobásky. Víš, Prosím. West Ham nehraje nic moc. Tak. Ale naše firma má zvuk. Všichni ji znají. GSE. Green Street Elita. Arsenal, bomba fotbal, firma na hovno. Gumy. Tottenham, fotbal i firma, obě na hovno. Židáci, jejich kápa jsem tuhle prohodil telefonní budkou. Co Millwall? Millwall. To je na delší povídání, o tom pozdějc. Naše firmy se vážně nenávidějí. Nejvíc ze všech firem na světě. Jako Yankees a Red Sox. Spíš jako Izraelci a Palestinci. Už 10 let jsme s nima nehráli. Vede je nějaký Tommy Hatcher. Úděsnej pičus. Ještě za majora zařval při bitce Tommyho syn. No a pak mu z toho úplně jeblo. Jo, na kvadrát. A kdo je ten major? Jo, major. To je místní legenda. Ten šéfoval GSE v 90. letech. Pěkný řízek, nepřekonatelný. Říkalo se, že po jeho odchodu jsme vyřízený, ale věř mi, moji kluci mají stejně dobrou pověst jako stará GSE. Takže firmy jsou vlastně gangy. Tak trochu. Není to jako ty vaše stupidní americký party. Abys věděl, střílet ubohý děcka z auta je srabárna. Fakt nechutný. Možná se rádi porveme, ale základem všeho je reputace. Přechcat nějak konkurenční partu. Udělat něco originálního, o čem se pak bude mluvit. Třeba mít mezi sebou bláznivýho amíka, který se rve jak buzna. Vstávej. Posaď se, krásko. Děkuju. Není zač. Pete, ještě jsem ti nepoděkoval za včerejšek. Na to se vykašli. Včera jsme udělali dobrý výsledek. Byla prdel, padlo pár piv, kladiváři zase vyhráli. Stáli jsme proti přesile, ale zůstali jsme tam a necouvli jsme. Na to můžeme být hrdí. O tom to celý je. Podívej se, jak vypadá. Prosím tě, nezačínej s tím. Co jsem ti říkal? Chtěl jsem po tobě jedinou věc, žádný problémy. Nebyla to moje vina. Po cestě ho ti zmrdi přepadli. Měl kliku, že jsme tam byli. Jo, jasně, jsi velký hrdina, viď? Hele, ty jsi u toho nebyl, tak radši mlč. Víš co, brácho? Hleď si svý rodiny a nepleť se do mých věcí. Mojí rodiny? Přeskočilo ti? Ty se zbláznil, co? Chceš, aby tě máma navštěvovala v kriminálu? Nebo rovnou hrob vedle táty? Ježiši Kriste, co se ti stalo? Shannon, to nic není. Vidíš? Vidíš, jak se pleteš do mojí rodiny? Vidím jen starýho vyklepance. Takhle se mnou ne? Přestaňte! Nesahej na mě! Nechte To toho! kurva nemáš! Steve! Vypadni! A hned! Kurva. Miláčku, je mi to líto. To nebylo moc chytrý, co? Ale díky. Dáš si pivo? Ne. Neboj se.
Platit budeš samozřejmě ty. Prachy na stůl, pánové, jdu na to. Počkám si, co předvedeš. A hele, přišli nám sem kačátka buzňátka. Nech toho, jo? To je starý. Začínáte mi dělat velký starosti. Jste opravdu jako párek buzíků, nemůžu se na to dívat. Magore, známe se dlouho, že jo? A já ti věřím jako málo komu. Ale začínáš to celkem nebezpečně přehánět. Jestli máš problém, je to tvůj problém, ne můj. Ale jestli máš zájem, můžem si to vyříkat venku. Dejte si pivo. Ale no tak. Napij se. Ahoj, jak to jde? Přijedeš z takový dálky a ani se nezdržíš. Nechci ti přidělávat problémy. Vždyť se vůbec nic nestalo. Takže už jste v pohodě? Jo, neměj strach. Dobře, zavolám tě od Píta. Mete? Prosím, nechoď. Steva to opravdu hrozně moc mrzí a oba chceme, aby se zůstal raději tady s náma. Nechci, abys chodil k Pítovi. Promiň, já to chci. Pít a ta jeho parta nejsou řešení. Co to meleš? Jaký řešení? Tak to vidíš, celý 3 roky tě prosím, aby si za mnou přijel a ty nebyl jsi na mojí svatbě, nepoznal si ani celou rodinu mého manžela. Prostě ses tu jenom ukázal a hned mizíš. O čem to mluvíš? A kdo se vypařil za oceán, když máma umřela? Promiň. Zastav se někdy. Jo, neboj se. Jeremy Van Holden? Pěkně spíčený jméno. Hele, udělat něco podobného mně, tak ho zmaluju do modra, že se týden nepostaví. Hoši z Harvardu budou asi pěkný křiváci. Co jsi studoval, než ti to ten Hošan posral? Historii. Historii? Já učím děják. Ty učíš? Jasně. Ty jeden chytráku. Děják a tělocvik. Myslíš, že mě snad GSE platí? Nejsem totiž žádnej blbec. Pojď, je tady děsná kosa. Třído, jak vidíte, dnes tady máme velmi ctěnou návštěvu. Pan Buckner je Američan a studoval na jedné z nejlepších místních univerzit, Harvardu. Ale navzdory svému elitnímu vzdělání je pan Buckner stále přesvědčen, že baseball je lepší než fotbal. Já vím, chlapci, je to příšerný hřích. A teď musíme toho ubohého pohana spasit. Ukázat mu, co je v životě nejdůležitější. A je to... Fotbal! Přesně tak. Takže 5-5. Pan Buckner se postaví do branky hostí. Šetřete ho trochu, chlapci. Američani jsou padavky. Jo, Takže co mám dělat? Mám pustit každý druhý balón? S tím bych si nedělal hlavu. Fajn. Můžeme? Jdi dopředu! Dobře! Běž, běž, běž! No! Jo! Pěkně!
10-3. Z velké části díky ostudnému výkonu brankáře host. Jděte se převlíct, kuci. Onem. Tak tomu říkám opravdu pěkný klepec. Pěkný podraz. To byla juniorská reprezentace, co? Ale ne, obyčejný anglický kluci. Teď spolu máme děják. Co kdybys nám řekl něco o Americe? Spravil by si s reputaci. Kluci by z toho byli určitě nadšený. Jenže dějiny Ameriky nejsou zrovna můj obor. Je jim 10. Řekni jim, co budeš chtít. No, za chvíli mám spěcha se Shannon, nejde to. Tak nic. Zajdeme pak na pivko? Jasně, uvidíme se v hospodě. Tak fajn. Jaký jsme? Ti kluci byli fakt dobří, poslal na To mě je reprezentaci. blbost, byli to jen vážně kluci z mojí neuvěřitelní, třídy. takovýhle špunky. Nepřeháněj Vůbec tak, jsem nestíhal. přestaň. Hráli naprosto skvěle, fakt jo. Stál tam fakt jak debil a lítal mu tam jeden balon za Pohár. druhým. Co Aha, prosím? jste to viděli. Nikdy jsem to Když nehrál, to že to přišel, není tak možné. svůj Fotbal antitalent není pro jsem ještě americký neviděl. sračky. To já vím. Cože? Ale zkusil jsem to. No, jasně. Kurva, já bych jet. Tohle si dáme? Jo, mám hladek prase. Jídelní lístek sem. No to mě poser. To je můj starý známý Magor. Jak se vede mladej? Tam mu teda opravdu říkám odvaha ukázat se na téhle straně řeky. Spousta lidí by ti tady ráda rozkopala prdel, to mi věř. Tamhle jsou 4 z nich. To si piješ, hochu. Co je pravdy na tom, že vaše firma teď začíná pěstovat mezinárodní vztahy? Co? Neskoušej mě ignorovat, ty jeden malej skurvenej zmrdíku. Tak povídej, jak je to vlastně s tím amíkem ve vaší firmě? To je dočasný. Dočasný. To snad ne. Nemůžete se laskavě trochu stišit! Neslyším vlastního slova! To není možný! Co je to za blbáč? Podívejme, ty s nám vyrost. Je z tebe skoro kluk? A co dělá ta druhá slečinka? Peťulka. Peťulka. Hačá doma a zkouší se vyrovnat velkému dospělému majorovi? No já to víš, všichni nejsme tak starý jako ty. Kuráž ti nikdy nechyběla. Tak povídej. Co děláš tady v Millwallu? Přijel jsi sám? Ale možná ne, A ty určitě jsi o tom ne. věděl. Jo. Nic si neudělal. Ne, hlavně nekřič. Omluv mě na chvíli. Hlavně potichu. Zdravím. Jsem Tommy. Tommy Hatcher. Jo, to já vím. Ty to víš. Tak to je blbý, opravdu hodně blbý. Protože jak mi teď vysvětlíš, že z té svý kuntě pořád nezavřel hubu? No prosím, Georgi takhle se mnou nebude mluvit. Georgi, ta tvoje pinda za celou dobu, co jsem tady, nezavřela zobák. Takže si laskavě okamžitě utiš, abych se mohl věnovat důležitému rozhovoru s naším hostem Magorem. Je kdysi slavné GSC. No dovolte. Kurva! Vidíš, co dělá? Nechte ho! Zavře ta kráva někdy tu svoji zasranou puštu, už má plný zuby! To stačí! Cože? Stačí? O tom tady rozhoduju já, jasný? Tommy, ten pak už zavolal poliše. Mizíme. Padáme odtud a svižně. Ještě se uvidíme. A to brzo.
Vrátím se asi až zítra. Jezdi s citem, jasný? A hlavně vlevo. Levo, jasně. Jsi nervózní. Nervózní? Ale hovno. Na co myslíš? Abys věděl, teď se mi v hlavě honí jenom 2 slova. United venku. Zdravím! Ahoj. Tak jste tady. Jo, jak je? Jo, Zdar. jde to. Ahoj, Jajku. Čau, Mete. Kde je Magor? Kdo ví? Byl nějaký divnej. Asi PMS. Předmačovej syndrom. Teda to je taková slečinka? Jede nám to za 5 minut, brácho. Jo, já vím. Má vypnutý mobil, kreten. To se mi zdá. Zrovna když máme výjezd. Budou tam na tebe čekat, potom co jsi tam loni předvedl, no. A co se stalo loni? Asi jsem to trochu přehnal. Jenom trochu. Co Dave, ozval se ti? A tobě? Jo, to nám to teda opravdu pěkně začíná. Já pojedu. Ne, Proč? Nemůžete tam přece jet jenom ve 3. bez urážky, ale s náma prostě jet nemůžeš. Kašli na to. Padej, já se ti ozvu. Kolik myslíš, že tam bude? To netuším. Chytej. Jo, mám. Pánové, Neslyšel jsem ji. čau, Nede. Jak je? Magore. No jo. Zdar. Už bychom Sraz byl přece na parkovišti. Nazdar. Počkali jsme tady. Nech si ty kraviny, až bude po výjezdu. Teď na to není vhodná doba, Magore. Pohodě? To si piješ, to si Tak jdeme. Vlaku si dáme Do partíčku, toho. třeba. Že jo? Tebe už nikdy zakládat nebudu. Co to tady Kolodrát mileš? nic Nic ti ti nehrajte. Hrajem, jo, radši hrajem. Ty mi máš z minula něco dávat, ne? No to si snad dělá prdel. Co tady děláš? Já jsem myslel, že jste jenom 3. Ten kocourek je k sežrání. Hezky jste si to naplánovali. S ním do toho rozhodně nejdu. Sedni si tady. Tak to rozdej. Zahrajem si karty. Přestaň srát a rozdávat. Kašli na to a Jsi rozdávej. nějaký rozhozený. Jo, Pojď dělej, dělat. no tak dělej. Nechtěli byste místo těch keců hrát, sakra? My nekecáme. Já nevím, co s tím všichni blbnete. Dave, co je s tebou? Na sraz už jsem to nestihl. Ty jsi letěl? Jo, měl jsem službu. Kde seš? Už jsem tady. V Manchesteru? Jo, a to fakt nevypadá dobře. Je jich na nádraží nejméně 40. Poslechni si. Magore? Kurva. Slyšel jsi to? Jo. Čekají na tebe. Tohle není sranda, nejezděte sem. Díky, dobrá práce. Tak zatím. Pěkný průser. Co se děje? Čekají na nás na nádraží. Vědějí o nás? Museli mít v Londýně špeha. Kolik jich je? Tak 50. Nemůžeme prostě vystoupit? No, to asi těžko. Příští stanice Manchester. Vážně si to myslíš? Kurva, co děláš? Rychle, rychle! Když se tam neukáže, Musíme se hned tvrdit, odvoz. že vyhráli. Zbláznil ses, když jsme právě Ty utekli. tu nemáš pejt, tak drž hubu. Tohle je správný vzrušo. Smysl našeho života. Žer na něj! Naplánujem to. Zavolej Daveovi, co se děje. Jsme pěkný kus od Manchesteru. Chce to urychleně nějaký tágo. Kurva, kde tady stojí ty blbý taxíky? Píte, mám nápad. Ty máš akorát držet hubu. Byliš si, Magore. Co si myslíš? No tak, Mrdě to! No tak klídek. No, A ty mluv. Počkej. Monitorujeme situaci. Kde jsou ty debilní spíčenci? Už tady měli být před 10 minutama. Neboj, z toho vlaku se nedostanou. Buďte ve střehu. A hlavně nezapomeňte, že Dunhama si podá Nigel. Jo, jasně. Už se těším. Co tady děláte? Pardon, hoši, jsme od Paramount Pictures. Točíme film s Hugh Grantem, potřebujeme projet. Hraju v tom nějaký kočky.
Myslím, že Cameron Diaz. Jo, to je pěkná kost. Dobrý, Joši, tyhle puste. Díky. Dej mi 30 vteřin a pak zmiz. Všichni na svá místa. Dorazila druhá skupina. Tak kde jste? Kdo mi dá do držky? Příště si vás podám postelí, že? My jsme ta slavná, my jsme ta slavná, my jsme ta slavná GSC, my jsme slavná GSC. Kurva, nechcem je! Tenkrát jsme mohli klidně umřít. My to věděli, ale zvládli jsme to. Náš příběh vzbudil větší ohlas než smrt princezny Diany. GSE potvrdila svůj návrat. Patřil jsem k nejproslulejší firmě v Londýně. Na starou gardu! Na starou gardu! Lidi ve městě o mě věděli. Zaslechli můj přízvuk a řekli, tak ty seš ten amík. A víte, co je na tom nejlepší? Ne, že za váma stojí kamarádi, ale to, že vy stojíte za nima. Tady to máš. Nikdy jsem nežil tak nebezpečně, ale přitom jsem neměl strach. Začal jsem si věřit. A lidi to na mě poznali. No a co se týče násilí, pravdu? Začalo mě to bavit. Po pár ranách si uvědomíte, že nejste z porcelánu. A bez pořádného rizika si připadáte, že nežijete. Tak co je? To jsem se to musel dozvědět od tvojí sestry. Proč jsi mi nezavolal? Zavolal. Zvednul to záznamník. Mohl si nechat vzkaz. Jo, jenže mě vážně nebaví mluvit se strojem. Tohle nemá cenu. Ale, Mete, počkej. Tak počkej. Prý to byla bouda, je to pravda? Jo. Tak proč jsi mě nevyhledal? Proč? Co by se stalo? O co ti sakra jde? Ty to nechápeš, pomohl bych ti. Měl jsi mi zavolat, jsem přece tvůj otec a stojím za tebou. Proč jsi to neudělal, jestli jsi byl vážně nevinný? Jestli jsem byl nevinný? Ano, jestli jsi nevinný, proč ses neozval? Tak ty myslíš, že prodávám drogy? To skutečně nevím. No a co si teda myslíš? Vůbec nevím. Právě proto jsem tě nehledal. Nic o mě nevíš, vždyť ty mě ani trochu neznáš. Takže jsi odjel do Anglie? Jo. Pověz mi, jaký máš plán. Co po mně vlastně chceš? Nic, jenom se ptám. Poslyš, Karle, myslíš, že se ti tady najednou budu svěřovat? Přijel jsi sem a rozhodnul se zase hrát tátu? Mám teď schůzku v londýnských Timesech. To je neskutečný. Vidíš to? Chci ti někoho představit. Všim si, že už mi není 5. Je trochu těžší se mnou manipulovat. Je to můj kamarád a napadlo mě... Že si stačí potřást rukou s editorem a bude zase dobře? Budeme všichni spokojení? No, že tě pozvu na oběd.
Vítejte při losování čtvrtfinále anglického poháru, nejstarší klubové soutěže ve světovém fotbalu. Po mém boku stojí legendární Frank McAveney a zástupce sponzorů Samozřejmě, Phil Peters. já vás hned připojím. Jako první bude vylosován domácí tým. Takže, Franku? Číslo 2. Číslo 2. Cardiff City. A jeho soupeř? Číslo 3. Číslo 3. Liverpool. Já. Číslo 7. Číslo 7. Sunderland. Číslo 6. A číslo 6. Newcastle United. Severovýchodní derby. Číslo 8. Číslo 8. West Ham United. A jeho soupeř? Číslo 5. Millwall. Jo, je to tam! Jo! Kladiváři, jedem! To je moc pěkný. Magore, máme je. Už jsem nevěřil. Brácho, to bude pěkný hukot. A kurva do háje, koho to vidí mít do redakce Timesu. Co? Koho? Našeho amíka. Já to věděl. Mně se ten blbej sráč nikdy moc nelíbil. Měl jsi recht, kámo. Ne, stav se pro mě po práci. Jo, domluvený, uvidíme se, zatím. Sestra se o tebe bojí. Prý teď táhneš s nějakým gengem. To jsou jenom moji přátelé, tati. No a píšeš o tom? Proč bych to jako dělal? Ne. Poslouchej, Mete. Prosím, vrať se se mnou domů. Cože? Možná, že už mi nevěříš jako otci, ale jako novinář ti říkám, že máš jenom jednu jedinou pověst. Musíš se vrátit na Harvard a očistit své jméno. Zkusíme to společně. Tak na to zapomeň. Já domů nepojedu. To snad ne. Ale jestli ti to pomůže, pořád si píšu deník. Tvoje rada, kterou dodržuju. Já to věděl. Chtěl jsem se jenom ujistit. Ahoj, Steve. Jak se máte? Rád tě vidím. Mete? Ahoj. Jedu z práce. V kolik vám to letí? Taxi mi přijede asi tak za půl hodiny, takže teď se půjdu ještě rychle rozloučit s vnukem. Už budu muset jít, tati. Aha. Dobře, Mete. Já vím, že jsem možná... Rád jsem tě viděl. Jak se máš? Dobře. Tak co, jdeš zabít ten dnešní los? Počkej, a koho jsme dostali? Ty to nevíš. Ne. Tak neblbni a řekni mi to. Millwall. Tady doma. Podívej, chceš ho? Budeme si hrát? No. Ahoj, lásko. Nazdar. Co je? Koukala jsem teď na tátu s Benem. Vypadá to, že bude lepší dědeček než otec. Působí na mě jako prima chlap. Na to, že je to žurnál. Takže jako táta za moc nestám. Proto jste se asi moc nepotatili. Jak to myslíš? No přece, že jste nešli v jeho stopách. Met ano. Jak to? Jeho náš nepřítomný otec vždycky fascinoval. Shannon, jak to myslíš? Vysvětli to. Kvůli němu Met na Harvardu studoval žurnalistiku. Doufám, že se k tomu zase brzy vrátí, až přestane blbnout s tvým bráchou. Takže je to amík a k tomu zasraný žurnál. To vypadá na dvojitej funus. A boy from the land of apple pie, dropped in a culture of an eye for an eye. We're up for combat and beyond that. Sky News at 10 are beyond that.
svini! Bij tu svini! Bij tu svini! Já mu to říkal, ne, Steve, co tady děláš? Musíme si promluvit, ale venku. O co jde? Ješ jenom v pořádku? Jo, je v pohodě. Proč jsi mi o tom neřekl? Je tady Steve Dunham. Proč jsi mi neřekl, že studuješ žurnalistiku? No ale vyhodili mě, co pak na tom ještě záleží? Věř mi, že některým lidem na tom záleží, a to hodně. Prosím tě, co ty o tom víš? Poslouchej. Mám tě rád, ale netušíš, s čím si tu zahráváš. Musím to okamžitě říct bráchovi, než se to dozví od někud jinut. Takže teď půjdeme ven a to hned. Přípitek Stevie Dunham přišel po letech mezi nás. Vítej doma, majore. Na majora! Na majora! Major! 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 GSC! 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 Klídek! Nazdar. Co tady děláte? Je tady Amík? Ne. Je to totiž zasraný žurnál, abys věděl. Co? Ne, blbost. Jenže já ho dneska odpoledne viděl v Timesech. Se všema si podával ruce a tak. Co to asi znamená? Mysli trochu. Z ničeho nic se tu zjeví. Ještě v životě se nerval. A přilepí se pěkně rovnou na šéfíka firmy. Co jinýho by asi dělal v té zasraný redakci? Ne, to nic neznamená. Jenom klid mohl mít 100 jiných důvodů. Jo, ale tentokrát chci mít jistotu. Tak moment. Víš určitě, co děláš? Tohle není jen tak. No ale neboj se. Tohle je jeho? Jo. Jo? Co pak je tohle? Kýte, ty se v tom vyznáš, mrkni se na to. Dělej. Co je to? Smrt v pařížském tunelu. Kurva. A máme to. První zápas. West Ham s Birminghamem, doma. Pete mě pozval do hospody a seznámil mě s kamarádama. S celým svým gangem. Takže teď jsme gang, jo? Posuň to, prosím tě. Magor je Pítova pravá ruka. Keith je Magorova mlátička. Vidíš, jsme tam všichni. O mě tam nemá nic. Počkejte. Něco si obleču. Takže ty jsi major. Byl jsem major. Pro někoho jim pořád jsem. Náš Terry byl tehdy moje pravá ruka, víš? To už je tak dávno. Proč si toho nechal? Tehdy jsem byl pořádnej cvok. Je to tak. Zajímala mě jenom naše reputace. Nic jinýho. Naše vztahy s Millwallem. Asi znáš. Můj poslední zápas Millwall West Ham. Asi tak před 10 lety. Čekali jsme na něj celou sezónu. No jo. U nich doma. Jo. Přímo na jejich území. Vyrovnaný síly. Byli jsme tenkrát nažhavený jako hovada. Už tehdy jim šéfoval Tommy Hatcher. Chodil na zápasy se svým 12letým klukem. Chlubil se, že z něj vychoval malýho pitbulla. Tehdy jsme prohráli. 3-0. Začali se nám posmívat, tepali do nás. A mě ruplo v bedně. Nešlo to nechat jen tak, chápeš? Takže jsem svolal svý kluky a šli jsme do nich. Viděl jsem toho malýho jít k zemi.
A pak jsem viděl, jak mu naši rozrazili lebku. Už nikdy jsem nešel na fotbal. A Major se prostě stal minulostí. A tehdy jsem poznal tvoji sestru. Anděla, co mě zachránil. Ukázala mi nový život. Pomohla mi zapomenout. A přísahala, že mě nechá, kdybych se k tomu chtěl vrátit. A když se to šílenství někdy vrací, a to mi věř, že se vrací, když v hlavě slyším nepřekonatelný řev tribun a volání hospody a taky starých dobrých kamarádů, dostávám chuť se vrátit. Shannon a Ben mi připomínají, že jsou taky důležitější věci. Máš všechny šťavnatý detaily? Zapisuješ si to? Co? Ty skurvená žurnálská píčo! Sakra, víš jistě, co děláš? Je to zasraný žurnál! Nic mu neříkej! Seš si tím jistý? Co? Ty jsi o tom věděl? Vím jenom to, že předtím studoval žurnalistiku na Harvardu, ale vyhodili ho! Četli jsme zápisky. Má tam úplně všechny. To je jenom můj deník. Ale Ned tě viděl v Timesech s celou partou novinářů. To byl můj táta, vždyť je novinář, to přece víš. Jeho fotr je žurnál a ty jsi to věděl. A o to tady teď vůbec nejde. Děláš si prdel? On to studuje, jeho fotr to dělá. Jaký je v tom do prdele rozdíl? A ty ho přitáhneš mezi nás. Nechtěl jsem o vás psát. Vydrž hubu. Je mi úplně fuk, co udělal. Do chlapa na zemi se prostě nekope. To by normálně jeblo. Chceš ho nechat, aby nás všechny pohřbil, nebo co? Steve, ty seš major, zakladatel téhle firmy. Vidíš, co se děje? Čeká nás životní brejgl a tvůj brácha na to už prostě nemá. Ten nás přece nemůže vést. GSE je Pítova firma, rozumíš? On je tady šéf. Jo? Seru na vás. GSE. Ujděte, kurva! Dej se sakra dokupy. Tommy? Vem si to. Je to tady. Konečně to těm kundám všechno vrátíme. Na Millwall! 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 Tady dělá. Hejdi si, klíde! Millwall! Millwall! Slyšíš? Poslouchej, pánička. Hovno. Magore, takhle se přece nemůžeme scházet, to nejde. Dostaneme se do řečí. Poslyš, co tady děláš tak pozdě v noci? Neměl bys teď sedět někde doma v koutku a klepat se strachy? Pohádám se s kamarádkama? Tak o co jde? Ten skurvený amík je od novin. Je v naší knajpě. Někdo by ho měl sejmout. Jenže naši mu teď zobou z ruky. A proč bych jim měl vlastně pomáhat? Je tam s majorem. Stevie Dunham je tam? Děkuju. Šklapni. Seš zasranej lhář. Co ty seš zač? Mrzí mě, že jsem ti řekl, že jsem studoval dějiny, ale novinář fakt nejsem. Určitě, a proč bych ti měl věřit? Proč si všechno zapisuješ? Je to můj deník, píšu si ho celý život. Ty neděláš pro Timesy? Ne, teď ti říkám pravdu. Musíš mi věřit, Pete. No, ty jsi mi teda pořádně zavařil. Jestli teď nepřesvědčím kluky,
že jsem jako jejich šéf nenalít skurvenýmu americkému žurnálovi. Je z GSE konec. Teď půjdu za nima a řeknu jim, že se Magor seknul. Že seš jeden z nás. A pevně doufám, že je to pravda. Tak co? Nechceš nám ještě něco říct? Tome, já jsem jenom nechtěl, aby se... No ty hajzle, jeden! Když tak hezky prosíš, Magore. Práskači. To je hajzl. Kurva! Ta věc s Magorem může firmu rozložit. Já tě potřebuju. Jenom teď na ten Millwall. Nebudu ti pomáhat. Nezlob se, ale dal jsem slib své ženě a taky malýmu. Protože ze všeho nejdůležitější věc na světě je pověst, kterou máš ve vlastní rodině. Co je? Kurva! Já nevím! Podívej! Nazdar, hoši! Kamarádi, stoupíme! Jsi proti! Hajzl! Svině! Vylez ho tam! Harry! Harry! Zase podívejme, kdo se nám tady najednou vynořil. Tommy, já s tímhle už skončil. Jo, máš teď těsně roztomilou ženušku. A taky synka, že jo? Poslouchej. Já měl taky syna, Prosím tě, pamatuješ? poslouchej. Odpověz, pamatuj se na ně! Pamatuj se na mýho syna! Ne! Ty svině. Teď mě poslouchej. Pěkně chcípni. A budeme si klid. Hotovo! Padáme! Jo, jdem pryč! Zaviju tě! Víte, tady rychle! Magore, co jsi to udělal? Sežení nějaký auto! Rychle, do auta! Jeďte, dělejte, kurva! Do auta! Dělejte! Kurvy, zase! Uměte, dělejte! Vypadněte! Jeďte! Pomozte nám! Pomozte nám, on krvácí! Ale rychle! No tak pohněte se! Na sál! Honem, jedeme! Připravte sál, jdeme na to! Co ti říkal? Drží se.
moc věřím lidem. To je podle tebe můj problém. Že klukům moc věřím. A že věřím taky tomu Amíkovi. Takhle dokazuješ svoji pravdu. Že mi vrazíš kudlu do zad a spojíš se s Tommy Hatcherem, aby zabil majora? Mýho vlastního bráchu? Poslyš, Pete, já to ho zabiju, stačí říct. Víš co, Magore? Já už po tobě nechci vůbec nic. Prosím tě. Běž pryč. Vypadni. Ne, počkej, Pete, to mi nemůžeš udělat. Počkej! Ty nejsi normální! Nejsi normální! Je mi to moc... Je mi to moc líto. Já vím. Doktor říkal, že se uzdravíš. Jenom to bude chvíli trvat. Zítra odjíždíme pryč. Tady nejsme v bezpečí. Jak je na to? Drží se. Co teď? Řekni Tommymu, že to srovnáme. Zítra. Dobře. Srovnáme to jednou provždy. Někde v klidu. Bez polišu. Máš pořád ty známý na Trinity u Arf? Jo. Výborně. Zařiď to tam. Jasně. Tak jdem. Co se děje? Zítra ráno letíme s Benem do Bostonu. Nemůžeš ho opustit. Snažil se nás ochránit, tomu nemůžeš udělat. Ale může. Musí pryč. A ty taky. Ani náhodou. Já jdu zítra s váma. Ale Kriste, pane. Vymlátili naši hospodu. Navíc přizabili tvýho bráchu. To už není tvůj problém. Co to tady sakra meleš? Ty víš moc dobře, že je. Nech Mete, toho. poslouchej mě. Je čas odjet domů. Jenže já vlastně nevím, kde jsem doma. Ale oba víme, kde nejsi. Tohle je jen moje věc. Můj brácha leží ve špitále.
Já se o Tommyho postarám. Jeď domů. Já zas do bublin foukám! Bublin spousta kolem mě! Až k oblakům! Až do mraků! Tam pak... Děláš dobře, Mete. Jo. A tvoje místní pověst nebude doma nikoho zajímat. To snad víš, ne? Zavolám taxíka. Jdeme. Konečně odjel domů. Jdeme. Taxík je na cestě. Mete? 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 Mete!
in the far away fires, where the hills forever burn. At the feet of our heroes, we try hard to learn, but the lesson is lost there, in the smoke and the mud, that we are one flesh, one breath, one life, one blood. I stood by the river, and when it shone, I stood in the killing field, where death has no name. I stood with my brothers, and awaited flood, and we were one flesh, one breath, one life, one blood. Then I fell to the ground, tasted ashes on my tongue, thinking that only death Aspoň jeden skurvený Danem teď zaplatí za mýho kluka! Starý dobrý mago, tohle jsi nemohl nechat ujít. Zvlášť mě víc. Rozvedni ho! Jdeme, tak pojď! Cause we are one flesh, one breath, one life, one... Ale Shannon, zastav! Shannon, kurz, stůj! Co tady dělá? Stůj! Shannon, zastav! Neblbni, smysl tu! Shannon, stůj! Co tady dělá? Hele, Steveova žena. Tommy ji teď nesmí dostat. Je schopný ji zabít. Vždyť je to zvíře. Ahoj, koče. Mete! Ty děvko, nebo si pro tebe dojdu! Ty se z toho posereš, vylez! Dobrý, Shannon? A Ben taky? Mete! Teď to schytáš, Amiku. Magore, chceš, abych ti odpustil? Tak odvez bráchovu rodinu pryč. Tommy! Nechceš mě náhodou dorazit? Ty už máš dost, Peťulko. Za chvíli tě dorazej kluci, jen tady chvíli počkej. My jsme tvýho kluka nezabili. To ty. Měl si ho přece chránit, to víš. Byl to tvůj syn.
Mýho kluka si do huby Byl to nebe. tvůj syn, jo, tvůj syn! Drž hlavu! Ty hajzle! Do auta, rychle! Byl to jen ubohý kladivář! Měl hnusnou a zjízvenou tvář! Chtělo se mi z něj blít! Tak jsem na něj vlít! Ten parchant už asi nebude žít! Nebude! Už asi nebude žít! Nebude! Nebude! To stačí! Já je odvezu! Peter! Peter! Pomozte mu, kurva! Život Peta Dunhama mě naučil, že někdy je třeba pevně stát. Jeho smrt mi ukázala, že jindy je třeba odejít. Nikdy jsem mu nemohl poděkovat. Ale mohl jsem podle něj žít. Prosím? To už je moc. Takže, blahopřeji k dobrému obchodu, pane Van Holden. Provize nebude zanedbatelná. Tatínek samozřejmě nezapracoval. Děkuji, nasrat. Pánové, a nyní mě omluvte. Musím se totiž opět dočasně vzdálit. Má to někdo kliku. Co je? Matt Buckner? Jsi to ty? Vypadáš příšerně. Bucknere, když dovolíš. Říkal jsi, že se o mě postaráš. Co? Tenkrát na Harvardu jsem to vzal na sebe. Děláš si legraci, co? Byly to tvoje drogy a ty si říkal, že když to vezmu na sebe, tak mi pomůžeš. Tak dobrá. Ano, řekl jsem, že se o tebe postarám. Ale mám zrovna naléhavé jednání. Zavolej mi do kanceláře a domluv se sekretářkou, jo? To se mi snad zdá. Byly to tvoje drogy Hele, a... tak dobrá, ano, řekl jsem. Co je za tohle? Tohle? Můj zpáteční lístek na Harvard. Dej to sem. To ti neradil.
zás do bublin foukám, spousta bublin kolem mě, až k oblakům, až do mraků, tam pak jak mísny umíraj. Štěstí to se skrývá, nikdo ho neviděl, tak zás do bublin foukám, bublin spousta kolem mě. United! United!